Ahoj, tady Sára a já vás vítám u nového videa. Dnešní video bude na téma porodu. Já jsem zjistila u posledního videa, že máte radši kratší videa, takže jsem se rozhodla i porod a šestí nedělí rozdělit a doufám, že se mi to vleze do kratší doby. Tak můžeme jít na to. Můj termín porodu byl 18.4. Já jsem teda byla taková, že jsem termín porodu nějak nezdělovala, protože jsem se tím nechtěla stresovat, aby kolem toho data mi všichni psali a volali, jestli už. Ale nakonec to teda jako dopadlo tak, že mi stejně kolem toho konce dubna, protože si to kamarádi dokázali vypočítat, psali, jestli už. Každopádně pomohlo to, že jsem nezdělovala to datum. Výrazně se to snížilo, tady tyhle otázky na to, jestli už jsem porodila. No tady vidíte, jak se mi bolejou vlasy. Já natačím to největším horku, takže jsem opocena a musela jsem si tady dát větrak, tak doufám, že ten zvuk nepojde moc slyšet. Ještě k tomu, jak jsem vybírala porodnici. My tady máme v Ostravě porodnice 3 a pak jsou nějaké další docela v dobré dojezdové vzdálenosti, třeba Havířov, Krnov a podobně. Já jsem se nakonec rozhodla pro fakultní nemocnici. Já jsem se rozhodovala mezi Vítkovicemi a fakultkou, ale fakultku mám poměrně blíž než Vítkovice, takže jsem si říkala, že super dojezdová vzdálenost, dojedu tam prostě klidněji sama. Hlavně, ale v posledku, jakoby v takové to nejdůležitější, co hrálo roli, bylo to, že kdyby náhodou, nedej bože, se miminku něco stalo, tak mají vlastně ve fakultce tu neonatologii, kde se starají o ty miminka, kterým se mohlo při porodu něco stát, o nedonošené miminka. Takže jsem si říkala, že půjdu do té fakultky z toho důvodu, že bych tam mohla s tím miminkem zůstat. Kdybych třeba byla ve Vítkovicích na Fifejdách, tak bych musela zůstat v té porodnici a miminko by mi odvezli. Takže tohle vlastně hrálo tu největší roli potom v závěru toho rozhodování. Právě ve 40. týdnu už byla poslána do porodnice, kde si mě jakoby přebrali a už jsem tam měla chodit dvakrát týdně, protože prostě nepovedlo se to porodit v termínu. Zkoušeli jsme všechny babské rady, byla jsem třeba maliník, ale prostě nic, každý den jsem měla horkou koupel, nepomáhalo nám nic. Takže jsem byla potom poslána tedy do té porodnice, kde jsem chodila už dvakrát týdně na kontroly. A tam jsme se vlastně s paní doktorkou dohodli, že ten první týden je to ještě v pohodě. A já jsem tam potom přišla asi 40 plus 6, tuším. To bylo pondělí a paní doktorka se mě ptala, jestli teda chci vyvolávat porod už v úterý, takže druhý den, a nebo v pátek. Já jsem s tou možností toho vyvolávání porodu počítala, brala jsem to tak, jak to je, ale říkala jsem si, že pokud je ta možnost, takže samozřejmě půjdu vyvolávat ten porod co nejpozději, kdyby se to náhodou rozjelo. Takže jsme se dohodli na pátku, ona ještě volala nějakému staršímu lékaři, protože byla poměrně mladá, tak aby si se ujistila, že dělá správnou věc, protože pořád tam hrál roli ten vyšší odhad. Ale měla jsem v papírech vlastně to, že to dítě má kolem 4 kilo, a ona té mojí gynekoložce důvěřovala, protože to byla docela kapacita v té porodnici, jsem tak pochopila. No a říkala, že teda tím, že jakoby, já jsem trošičku silnější, že to miminko je větší, tak on ten odhad váhový už je třeba plus minus 20%, takže s tím nemůžeme úplně počítat. No a když volala tomu staršímu doktorovi, tak ten jí to potvrdil a že klidně můžeme vyvolávat porod až v ten pátek. Takže jsem byla objednaná na pátek, na 8, do porodnice, na vlastně check-in k vyvolávání porodu. Ještě bych tady k tomuhle řekla, že jsem nemohla postoupit ani Hamiltonův mat, protože jsem nebyla dost otevřena na to, aby mi ho mohli udělat, protože nějak se prostě ten prst tam musí vlézt, aby ten mat byl proveden. Co jsem si teda reálně zbalila do porodnice a co jsem ocenila, protože, jak jsem říkala v prvním videu, já jsem si do porodnice zbalila kufr a tašku a polovinu věcí jsem opravdu nepotřebovala. Co jsem
ocenila, byl určitě župan, byl to ručník, šampon, sprchový gel, kartáček na zuby, takové ty klasické věci. Potom jsem ocenila nějakou svaču, když jsem třeba měla hlad nějaké, já nevím, já jsem tam měla sebou nějaké arašidové maslo, nějaké krekry a takové věci, které dlouho vydrží. No a ocenila jsem samozřejmě mobil, nabíječku, měla jsem s sebou teda i sluchátka, kdyby náhodou jsem nebyla na pokoji sama, tak ať neruším tím, že jsem na mobilu, protože co tam chcete celé dny dělat, než koukat na TikTok, stříhat videa, nebo vlastně pracovat na mobilu, nebo se dívat na filmy, seriály. Takže sluchátka jsem si balila, no a ještě jsem si zabalila lahev s vodou, která taky byla fajn, protože sice jsme měli k dispozici čaj, ale já mám ráda prostě vodu a mám ji ráda u postele, piju ji hodně, takže jsem si vždycky tu lahev mohla naplnit a nemusela jsem 40 000krát se zvedat z postele a točit si vodu. A já jsem teda měla i své pyžamo, ale pyžamo bylo k dispozici, jenom mě vadil ten tvrdý materiál, takže jsem prostě měla svoje bavlněné pyžamo. Nemohla jsem teda sehnat žádné s výstřihem, nakonec jsem sehnala v Kiku, které jako neměly rozepínací výstřih, měly normálně kulatý, ale byly ty pyžama tak velké, že se dalo prostrčit vlastně tudma na kojení, nebo normálně takhle vzít a takhle se mohla potom kojit, takže na to si dejte pozor, jestli chcete své vlastní pyžamo. No a co musím říct, já jsem měla s sebou ještě rebozo, ten jsem nakonec nevyužila. No a ještě jsem sebou měla do porodnice hřeben, který jsem si objednala od mojí porodní asistentky, Instagram tady. A ten mi teda pomohl. A já vám potom tady asi hodím nějaké video toho, k čemu ten hřeben může sloužit. Co jsem neřekla, je poporodní kalhotky jsem si vzala, ukážu vám tady i značku, která byla úplně totálně nejlepší a ty jsem teda sebou měla, ty potřebujete, protože já jsem samozřejmě byla nabalená jednorazovýma přebalovacíma podložkama, byla jsem nabalená plenkama, poporodníma vložkama, prostě ubrouskama. Všechny tyhle věci byly docela zbytečné, protože naše porodnice je dala. Jak jsem říkala v prvním videu, já jsem si vygooglila stránky porodnice, kde jsem chtěla jít a tam jsem si zjistila, co všechno ta porodnice dává, ale jelikož jsem nevěřící Tomáš, tak jsem radši všechno nabalila pro jistotu, kdyby náhodou, a bylo to opravdu zbytečné. Vlastně v pátek 28.4. to bylo, ano, 10 dnů potom, co jsem měla reálný termín porodu, jsem tedy nastoupila na vyvolávání, kdy jsem přišla jakoby do ambulance, tam mi naměřili ozvy, vyplnili jsme nějaké papíry a až kolem 10. jsem byla přijatá na oddělení rizikového, měla jsem dost krásný pokoj, byl tam vlastní záchod a koupelna přímo vlastně v tom pokoji. Byla jsem tam úplně sama, takže to mi vyhovovalo, měla jsem svůj klid. Úplně na začátku jsem šla samozřejmě na kontrolu, kde jsem se seznámila s paní doktorkou, která aktuálně sloužila a která mě poučila, jak to vyvolávání bude probíhat. No a jako první zvolila metodu zavadění balonku, ale ten bohužel už uvnitř nevydržel, prostě vykouzával ven, takže mi to tam doslova rvala na třikrát a strašně to bolelo. To zavadění nemusí úplně bolet, protože oni vám zavedou ten balonek, který potom nafouknou, ale mě to jako dost bolelo a nešlo to prostě zavést, takže se rozhodla, že hned začneme s tabletama, které se zavadí vlastně do spodku. Ty tablety se dávaly co 8 hodin a měly vlastně za cíl rozjet mi kontrakce. To mi zase říkali, že může kontrakce rozjet až moc a že potom by se to zase řešilo, že by mi dali něco, aby ty kontrakce zmenšily. Prostě jsem byla už z toho zmatena. Každopádně to byl teda ten pátek a zpátku na sobotu asi ve 2 hodiny ráno přišly kontrakce, konečně se začalo něco dít. Ty kontrakce byly nepravidelné, byly asi po 10-15 minutách a trvaly zhruba do 6 do 7 do rána.
Samozřejmě mě vyšetřovali a dole se absolutně vůbec nic nezměnilo, takže jsme pokračovali dál v zavádění těch tabletek. V sobotu jsem potom dostala kontrakce ve 3 hodiny odpoledne, to zrovna, nebo ve 2 hodiny odpoledne, to zrovna přišel manžel, protože byly návštěvní hodiny od 3 do 6. A takže jsme to jako prožívali společně. On mi přinesl i gymnastický míč, na kterém jsem si trošičku ulevila. A opět ty kontrakce trvaly asi do půlnoci. A to jako už bylo hodně bolestivé. Já jsem měla problém ležet. Ale ty kontrakce prostě zase byly jenom kontrakce a ve spodce absolutně nic nezměnilo a nic se nedělo. V neděli se teda rozhodli, že už vymění ty tabletky do spodku za klasické polikací tabletky, které se braly co 2 hodiny. Důležité je říct, že oni mi na začátku řekli, že vyvolávání by nemělo trvat díl než 4 dny, takže ten 4. den prostě se porodí jakoukoliv formou. Takže v tu neděli jsem dostala ty tabletky polikací co 2 hodiny, neděle byla taková v pohodě, nic mě nebolelo, takže jsem si to naležitě užívala. A z neděle na pondělí, zhruba ve 3 hodiny ráno, jsem opět dostala kontrakce, které byly pravidelnější po 5 minutách zhruba. A tak jsem volala sestřičkám, ty mě zkontrolovali a konečně se trošičku něco rozjelo. Ale fakt jakože úplně maličko, ale už to bylo na to, že by mi mohli prasknout plodovou vodu. Takže mě ještě takhle nechali a zhruba o 6:30 mi říkali, že můžu zavolat manžela, aby přijel a začali jsme se balit na porodní box. Moc děkuji, že jste video dokoukali až sem a pokud nechcete, aby vám ušel druhý díl, tak dejte odebírat. Pokud se vám video líbilo, tak like a já se na vás budu těšit u dalšího dílu.